skvělý režisér, herec, jeden ze zakladatelů divadla Jari Cimrmana. Měl jsem ho strašně rád. Samozřejmě je to velká tragédie, no, že už tady není, protože toho svého člověka jsem měl strašně moc rád, hlavně dílo Zdeňka Svěráka, Ladislava Smoláka, to bylo něco úžasného. Samozřejmě asi spoustu lidem se baví divadlo Jari Cimrmana, že jo, ty hry jsou nezapamatelné a ten humor to... To dodnes si myslím, že i lidi v mém věku nebo ještě mladší se tomu rádi zasmějou a to se jen tak neopotřebuje, tady ten humor, to je. No, je mi z něj smutno dneska. No, tak Cimrmany zná každý a Jaru Cimrmana teda. No, byl to skvělý humor, hrozně bezvadný. Já neznám nikoho, kdo by ho neznal a komu by se nelíbil. No, režisér, herec, no všechno, co okolo filmu se točilo. A jehož, koda, byl to báječný člověk. No tak samozřejmě ty jeho výborné hry a samozřejmě taky Zdeněk Svěrák. A teď jsem si právě četla v Hospodářkách takový ty senzační výroky, který člověk... A laskavý humor, protože to je dneska moc zapotřebí. Nebyli útoční, byli milí vždycky a musím říct, že vždycky potěšili člověka. Úžasný, vtipný člověk, výborný režisér, jak divadelní, tak filmový. Skvělý člověk to byl. Divadlo Jari Cimrmana, některé skvělé filmy a v podstatě celkom smutok z toho, že už nie je. Krásný smysl pro humor. Chytrý člověk, milý člověk. Měla jsem ho moc ráda, měla jsem moc ráda jeho filmy, scénáře. Co k tomu dodat, je to smutný. No, tak jako asi úsměv Cimrmani a to, že už je v českém nebi.